Los. Alenka musí najít. To je ta, kvůli které mě vyhnali z mého království. Dále, Alenka? Co kloboučník ztratil? Pokud přežil ten klobouč, pak musela přežít i má rodina. Je potrhlý. Kloboučník? Johnny Depp a Mia Wasikowska. Musím je zachránit. Minulost nelze změnit. Co kdyby si jim řekla pravdu? Alenka v říši divů za zrcadlem. Dnes večer na Nova Cinema.